Krásný dobrý den, vítám vás v dnešním dalším videu, ve kterém zodpovím na jeden z vašich dotazů. Pokud mě neznáte, jmenuji se Eva Paclíková, jsem koučkou vztahu a osobní transformace. A v tomto dotazu, který mě zaujal, v podstatě jsem na něj klikla a hned jsem si říkala, to je něco, co by mohlo jednak zajímat více z vás. A myslím si, že je dobré na něco takového odpovědět, protože i já jsem cítila, že je to takové malinko zavádějící. Samozřejmě vždycky, pokaždé, záleží na vás a na vašem rozhodnutí, co je pro vás správné, co pro vás není správné. Tak to prostě je, nikdo jiný se za vás nemůže rozhodnout. Já vám můžu dát nějaký svůj pohled, svůj tip, ale to, co ve finále uděláte, je prostě na vás, protože je to váš život a nikoli můj. Tak, pojďme na tento dotaz. Dobrý večer, Evičko. Máte, to musím malinko zvětšit, to je neskutečné, jak je všechno malé. Ta písmenka se zmenšují rok od roku víc a víc. Dobrý večer, Evičko. Máte skvělé YouTube videa. A když odpovídáte na dotazy, čím dál víc mě nutí vám dotaz napsat taky. Doufám, že odpovíte, neboť na toto téma žádný kouč nikdy nenatočil video, tím pádem se nemohu toho dopátrat. Zajímalo by mě, zda je možné si vymanifestovat osobu, která je veřejně známá. Jde konkrétně o to, že miluji na Instagramu Reels o zvířátkách a v tom mi najelo video s mladým mužem 24 let. O muže nemám zájem, avšak když jsem spatřila tohoto muže, zůstala jsem s otevřenou čelistí. Problém je v tom, že nejen, že je z Jižní Koreje a má přítelkyni, ale ještě ke všemu je to veřejně známá osobnost. Je TikTokerem i se svou přítelkyní. Zajímalo by mě, zda je tedy možné si vymanifestovat s tímto mužem vztah ve 3D realitě, aby jsme spolu trávili čas, miloval mě a byli prostě spolu. Byli jsme asi prostě spolu. Moc bych byla vděčná za vaši odpověď. A myslím, že tam byl nějaký dodatek, omlouvám se, ale neznám nikoho, kdo by si dokázal jen tak vymanifestovat vztah s celebritou, takže mám pocit, že to není možné. Dobrá, tak já si to nechám otevřené, kdyby jsem se potřeba vrátit, protože se občas ztratím. Pokud bych vám měla, klientko, odpovědět, zda je to možné nebo ne, 100% je to možné, 150% je to možné, protože vy si můžete manifestovat vztah s naprosto s kýmkoliv, pokud o to opravdu stojíte a pokud se dovedete přesunout ve své mysli do reality, kde tomu tak je. Tedy vymažete všechny ty pocity, přesvědčení, která by vám tvrdila, že tomu tak není. A jak vy dobře víte z mého YouTube kanálu a z mých videí, z mého povídání, nemusíte vymazat všechny negativní pocity a přesvědčení, abyste manifestovali svoji realitu. My můžeme mít svá negativní přesvědčení, myšlenky, pocity a i tak manifestovat svá přání. Samozřejmě, čím méně negativních myšlenek a pocitů máte, jednak tím je to rychlejší, tím je to příjemnější a nic vám nestojí v cestě. Ale realita je taková pro většinu z nás a já patřím mezi většinu, jako jste vy, kteří mají negativní myšlenky, kteří mají negativní pocity, kteří mají pochyby. To znamená, vy chcete eliminovat co nejvíce těchto negativních postojů, pocitů a myšlenek, abyste se do té nové reality přesunuli. Ale z mé zkušenosti, ze zkušenosti mých klientů, nemusíte být prostě absolutně 100% přesvědčení, že se něco stane, aby se to stalo. Tak to prostě je. Takže nemusíte se trápit tím, že nejste jedni z těch lidí, kteří prostě mají všechno, jak se to říká, v malíčku a prostě mají přání a během krátké doby se cítí jakože v pořádku, v pohodě sem již v té nové realitě a ono se to stane. Samozřejmě to je ideální nějaká realita, ke které se chcete možná třeba i propracovat,
ale já vám budu stále opakovat, není to potřeba. Často vídám u klientů, teď zase se rozpovídávám, ale často vídám u klientů, jak zbytečně řeší každou negativní myšlenku, pocit ve smyslu, pokud je mám, nemůže se splnit mé přání. Tak to není. A nejhorší na té negativní myšlence, pocitu, přesvědčení, není ani tak to, že je máte, ale to, že se jich bojíte a vy vlastně znásobujete jejich sílu. Takže ano, v ideálním případě nechcete mít negativní myšlenky, přesvědčení, pocity, protože ty opravdu zbržďují ten proces manifestace. Nicméně to, že z nich máte strach, to, že vás vlastně omezuje ten strach z toho, že vůbec myslíte negativně, je mnohem horší. Jsme lidé, já jsem člověk, vy jste člověk a je normální, že tak, jak jdete životem, máte negativní den, negativní myšlenky. Já mám teď zase období, kdy prostě spím 2 hodiny denně, takže je to nepříjemné a ne vždycky se cítím sama sebou. Což se může stát komukoli z vás a pokud procházíte něčím takovým anebo čímkoliv jiným, tak je pochopitelné, že celý den nebudete se cítit na obláčku někde, prostě jak všechno je sluncem zalité. Prostě napadne vás, mám toho dost, nebo jsem unavena, nebo dneska nemám náladu. A je to naprosto v pořádku, protože vítejte ve světě lidí. Tak. A teď jsem se tak rozpovídala, že nevím, jaký byl dotaz. Tak, jestli si můžete manifestovat osobu, kterou znáte někde, je veřejně známa, proč byste nemohla? Je to úplně stejná logika, jako když si přitahujete například bývalého partnera nebo někoho třeba jako kamarádku, kamaráda, máte vztah kamarádský a přáli byste si vztah prohloubit. V tom problém nevidím. Já vidím problém někde jinde, ale zase to je moje nějaké omezení, to je moje myšlení a to, jestli je správné nebo špatné, je pro mě špatné nebo dobré. Pro vás to může znamenat něco jiného. Kde vidím já nějaký problém, je, že on má přítelkyni. A teď vůbec bych se ptala, proč chci někoho, koho neznám, jenom protože se mi líbí pocitově, neznamená, že náš vztah by mohl fungovat. To je můj názor. A druhá věc je má přítelkyni. Mně osobně by to asi nepřišlo úplně fér si přitahovat muže, který má přítelkyni, to je jedna věc. Druhá věc, a zase mluvím za sebe, jo, pozor, vždycky mluvím za sebe, to, co vy ve finále uděláte, je vaše věc, není to moje věc, není to můj život. A druhá věc je, pokud bych pominula to, že prostě má přítelkyni, zřejmě jsou spolu šťastní, proč bych tento vztah nějakým způsobem ničila, jenom protože se mi líbí na obrazovce, což neznamená, že se mi bude líbit v reálu, protože by se taky mohlo stát, že si ho přitáhnete. V podstatě zrušíte jejich vztah a zjistíte po pár dnech, po pár týdnech, že to není muž pro vás, takže to, může to být i zbytečné. Ale druhá věc je, já vždycky přemýšlím tak, proč bych chtěla někoho, kdo někoho má, kdo je zadaný. Já chci muže, který je tady volný. Takže vždycky bych, pokud bych měla radit, já se snažím neradit, dávám vám skrz tato videa své názory, své postoje, což říkám, nic neznamená pro vás, pokud to tak nevidíte. Vždycky se mnou můžete nesouhlasit a jít a dělat si se svým životem, co chcete, nebo přepnout kanál na někoho jiného. Vždycky, pokud se vám něco nelíbí, můžete říct ne. Můžete jít někam jinam. To vám prostě budu neustále opakovat, protože i já to dělám. Když někoho poslouchám a nelíbí se mi, co říká, tak si řeknu, to je jeho věc, jeho názor, jeho život. A já chci žít jiným způsobem. Včetně doktorů, kteří mi tvrdili, že tady potřebuji operaci krku, aby jsem se zbavila něčeho. A já jsem si řekla, ať si říkají, co chtějí, ne. A šla jsem prostě jinam. Nemusím se s nima hádat a vysvětlovat jim své postoje. Prostě můj názor je jiný a jdu si žít svým způsobem, a jak tomu věřím já. Takže to, co vám teďka řeknu, nemusíte mě brát za slovo, můžete prostě si žít život podle svého. Ale já žiju život tak, že si říkám, proč bych chtěla, pokud bych byla zase single. Já jsem nikdy nechtěla muže, který někoho má, protože jsem v tom prostě nevnímala nějaký smysl. Já jsem prostě člověk, který chce být na prvním místě, vždycky jsem to tak měla. A v tuto chvíli byste
nebo bych byla já, dejme tomu, kdyby ten byl muž zadaný na druhém místě. A už jenom i v té představě já bych vnímala, že jsem na druhém místě a to se mně upřímně nelíbí. Samozřejmě já jsem se nikdy nezamilovala do člověka, kterého bych jenom viděla. A já ho musím znát, musím z něho něco malinko cítit, něco musí tam přeskočit. Tak prostě funguji já. Což neznamená, že je špatně to, co cítíte vy. Takže pokud bych vám měla odpovědět stručně, možné to je, jaký je návod úplně stejný jako u jakéhokoliv jiného vztahu, musíte, nebo u jakékoliv jiné věci, pokud nevíte, jak na manifestaci vaše nová realita, kniha vám odpoví. Je to stejné jako s jakýmkoliv přáním. Musíte pracovat ve dvou rovinách. V jedné představuji si, využíváte afirmace, vizualizace, cokoliv potřebujete, cokoliv vám pomůže, tak, abyste se přesunuli do reality, kde jste s tímto mužem, nebo s jakýmkoliv jiným mužem, nebo pokud nemáte muže, jste s mužem vaším ideálem. A zároveň eliminujete, rozpouštíte všechny ty myšlenky a pocity, které by vám tvrdily, že to není možné. Samozřejmě nejprve je myšlenka a ta způsobí v nás nějaký pocit. A samozřejmě myšlenka, pocit, naše reakce. Takže jestliže mám negativní myšlenku, že to nejde, mám automaticky negativní pocit, který mě nějakým způsobem stahuje a s tím jde negativní nějaká reakce, ať už to je smutek, že jsem sama, smutek, že to nejde, nebo nějaká jiná negativní reakce, třeba pláč, dejme tomu, což už pláč samozřejmě vždycky neznamená negativní reakce a může nás hodně pročistit. Teď jsem jenom řekla příklad negativní reakce. Takže jak na to vám asi nepovím, protože to říkám neustále, můžete si najít nějaké video, můžete si přečíst moji knihu, přesouvat se do reality, kde už to je. Já využívám vizualizace, využívám afirmace a jiné způsoby tvoření jako scripting, tak jak jsem vám řekla v některém z předchozích videí z Gatwicku, kdy jsem se zasekla na londýnském letišti. Samozřejmě nestačí si jenom představovat. Neville vždycky učil, představte si, že jste v té nové realitě a tím to končí. My jsme ale lidé, kteří mají spoustu negativních pocitů a ne každý z nás je natolik silný, aby si představil, že je v té realitě a všechno bylo v pořádku. Samozřejmě každé přání je jiné, takže u některých přání vám to bude snadno. Vy si prostě představíte, že jste v té realitě, máte tu věc, nebo jste s tím mužem, jste s tou ženou a nic víc nemusíte dělat. Ale jsou jiná přání, u kterých prostě máme více negativních myšlenek, více nějakého negativního nepořádku, dejme tomu. Máme více strachu a je to v pořádku, jsme lidé. Takže v té oblasti, kde máte prostě nějaký ten stres, kde je to těžší, musíte hold zapojit například EFT, budu to neustále omílat, nebo jinou nějakou čistící techniku, která vám pomůže eliminovat to negativní. Samozřejmě i ta vizualizace, i ty afirmace, proč děláme vizualizaci a afirmace, je, protože nám pomáhají se přesouvat do té budoucí reality a pomáhají nám zároveň eliminovat to negativní, protože čím více cítíte, že již máte tu věc, což vám pomáhá vizualizace, ale i afirmace, tedy sebemluva, tím méně těch negativních myšlenek, pocitů, nemám to, nejde to. Ale jak už jsem řekla, v každé oblasti to můžete mít jinak a je to v pořádku. Doufám, že jsem vám odpověděla na váš dotaz, protože váš základní dotaz byl, je to možné. Samozřejmě je to možné. Já i znám, ne tedy osobně, ale znám někoho zprostředkovaně přes moji kamarádku, kdo si manifestoval známou osobu. Ale jak jsem říkala, vy nechcete, pokud byste si kdykoliv, kdokoliv z vás manifestoval vztah s někým, samozřejmě pokud ho znáte, jako je to váš bývalý partner, máme otevřený kurz Transformujte jakýkoliv vztah od 1.5., takže tam řešíme transformaci vztahu, který již známe, to znamená, v kterém jsme byli, ať už je to s maminkou, s tatínkem, se synem, nebo s ex-partnerem, ex-partnerkou.
tak samozřejmě tam je to jednodušší na jednu stranu, protože my toho člověka známe. Samozřejmě je to těžší v tom, že my známe jeho neduhy nebo nám nějakým způsobem ublížil. Právě proto v tomto kurzu měníme to, jak toho člověka vidíme, protože druhého člověka vždycky můžeme změnit skrz sebe a své myšlenky. Právě proto je to vůbec možné. Pokud toho člověka neznáte, pokud byste tam neřekla to slovo přítelkyně, tak bych vás i podpořila, řekla bych, jděte do toho, proč ne, a pak mi napište, jak se vám to povedlo. Tím, že má přítelkyni, já jsem člověk, který vždycky říká, to není prostě něco, čemu já věřím, to je proti mým nějakým přesvědčením, takže zastavit vás nemůžu a nebudu vás zastavovat. Ale pokud byste řekla, nemá přítelkyni, je to prostě single člověk a já bych s ním chtěla mít vztah, protože se mi líbí, pak bych vám doporučila nejenom se zaměřovat na to, že s ním jste, ale zaměřovat se na to, jaký vztah s ním chcete mít. Protože pokud si přitahujete někoho, koho jenom znáte od vidění, nevíte o něm nic, tak si přitáhnete sice toho člověka, ale pak zjistíte, že ten vztah je o ničem, že vám vlastně vůbec nic nedává. Takže pozor na to, a to říkám každému z vás, protože se může stát, že někoho někde potkáte. A samozřejmě, pokud ho někde potkáte, možná ani nevíte, jestli má nebo nemá přítelkyni, neřešíte to a řeknete si, dobře, jdu do toho, budu si přitahovat tady toho člověka. Ale vy si přitáhnete toho člověka se vším všudy, se všemi jeho nějakými negativními věcmi. A samozřejmě, pokud sami máte nějaká zranění a každý z nás v oblasti vztahu prostě nějaká má, alespoň nějaká, alespoň to je moje přesvědčení. Já jsem pozitivní člověk, ale věřím tomu, že každý z nás má aspoň miniaturní něco, na čem ještě může malinko pracovat. Sebelásky není nikdy dost, prostě pro každého z nás to platí podle mě. To znamená, čím více těch zranění máte, tím více ten člověk bude mít nějaká zranění, která vám bude zrcadlit v tom vztahu. Takže vy vždycky v každém případě chcete pracovat. A zase se rozpovídávám. Vždycky chcete pracovat i na sobě. A nikdy si nepřitahujte jenom člověka nějakého, protože jste ho potkali. Přitahujte si ten vztah s tím člověkem. Protože, jak už jsem říkala, mohlo by se stát, že budete spolu chodit, ale takže dosáhnete jakoby svého cíle, ale ten vztah se vám líbit nebude tak jako tak, takže zbytečně v tomto případě třeba byste i rozbila vztah, protože možná ten člověk ani není pro vás. Jak s tím naložíte, to už je vaše věc, protože vaše přesvědčení mohou být jiná, pro vás to může být v pořádku a je to vaše realita, váš život. A já vám přeji, ať už si přejete cokoliv, ať se vám to splní, ať jste hlavně šťastná a spokojená. To přeji každému z vás. Mějte se krásně, jako vždycky, happy manifesting.